Zdar lidi, vítám vás u dalšího videa. Zase na Slovensku. Kam jdeš? On dělá, že tady není. Je tady. Je tady, ale dneska je tady i Dáša. Čauky. Dáša je pod Milošem už nějakou dobu. Ježiš, to si tak povedal čudne. Pod Milošom. 2018. No. Áno, 2018. Trénuje pod Milošem, ano. Ano. A Dáša má skvělý úspěchy. Teď jsme se o tom bavili, byla na Olympii naturálou. Já to řeknu česky, ale teď nevím. Naturální olympie. A byla si, říkala si první, 2018. 19. 2019 byla první v kategorii. Figura Masters. A je v podstate aj tam absolútku som vyhrala. I absolutku z Olympie. No, tak zadarilo sa. Hotovej rovný koleno. Tak dneska budeme trénovat záda, ramena, tak jdem na to. Okay. Dobre, takže toto bude šestka. Tak tohle na 6 tlaky a otočit. A tohle 20. Tak to bude šťavnatý. Tak jdem na to. Asi do 10 ani jít nemusím. Jinak Dášo, ty si ještě benčařka. Ešte stále, už takovou powerlifterku jste si neviděli. Invalidná benčerko, fitnesska. To jsem ještě nezmínil. To ještě ne to, ale asi to potom řeknu, jestli to nevadí. Kludně. Jo? Dáša má ještě jednu zajímavost. Smutnou, takovou napůl, ale ono to teda bude strašně zvesela. Jsi měla, co ti nalezli na krku? No, zubný nádor. Nádor. Ale nedala mu šanci. Veď? Tak takých vecí sa treba zbaviť a ísť ďalej. Čo už? Dál cvičí. A dokonce, když se podíváte na její Instagram, tak je tam taková zajímavost. Rekonvalescence v nemocnici. U člověka, který nechodí na zařování, je mu špatně, je unavený. A do toho si dává jenom tak v poledních pauzách tréninky na pokoji s gumama. Kliky, různý všechny cviky. No, bolo to zaujímavé, áno. To musím říct, že... Len som sa bála, aby ten sprchový kút mi nespadol na gumy přes sprchový kout na triceps, ramena. Že jestli bylo něco motivačního, tak tohle. Myslím, že pro lidi, kteří něco podobného mají, tak by se na tohle měli podívat. No, tak aspoň niečo. Aby marshmallows nezmrdal. To je správný kulturistický dres. Powerlifterský dresy ti pomáhají zvednout zátěž, ten kulturistický ti to tahá dolů. To strašne pumpuje.
Jenom mě netoč vedle Dáši, prosím tě. Ale no. Pak nechci vypadat malej, jenom ze zadu. Vtipálek je to. Dáša nám to ukáže. To bude 6. Takže 1,20. Tak, áno. Takže toto bude 6. Jedna ruka. Dobre, polož. Zem. Tu si klakni vedľa toho. Úplne na zem, celá. A podhmat. Tak. A pekne. Hej. Takže toto bude 20. Hej, toto bude 20. A potom pôjde druhá ruka, druhá ruka. Jasné. Nedáš to, iba si máš ruky, obidve a ideš. Držíš. Držíš. Dotiahneš, držíš. A natiahnem. A zase. Cece, aký by si išiel po nejakých 10 cm a hodíme tam asi 15. Stoj. Poď. Stoj. Dotiahni. Držím. A natiahnem. Natiahnem. A ideme. Poď, držím. Hore. Držím. A dotiahnem. Tak, máme 2. A ideme. Držím. Ďalej. Držím. Ďalej. Poď. A máme 3. A uvidíme, koľko nám to vyjde. Poď. A posledná a končíme. A legenda hovorí, že cvičí ešte dodnes. Máme čas. Tak po dlhej porade zasadlo konzílium a dohodli sme sa, že dáme aj cez T7 nakoniec. Tak máme po tréninku, jdeme pauzovat. Ráda začne, natočíme jí a na mě není nikdo zvědavý. Dneska dvoulůžko. Kontrola pozingu proběhla skvěle, i když jsem tak odpálil záda. Miloš mě tak dostal na záda, že jsem absolutně nemohl ty záda zatnout. Prostě úplně cítím je od zhora až dolů, takže skvělý. Tam nakázáno to trochu najíst. Takže jsem dostal nějakou skoro 500. Tady ta jedna kokýska má 440 kilokalorií, takže to je 440, 880,
1320. Nesmím umím počítat. A ještě tyhle to jsou normálně barbells, zmrzliny, ice cream. A ani nevím, kolik má, ale s nimi je všechny. Takže, jdu se vykoupat. Chvilku pauza. A jdeme na suši. No to budeš ještě říct.